necelý měsíc, ale jdeme na to. Trénink v plným proudu. A zvládnu to musíme. Já si ho nerušil, miláčku. Co chceš? Doufám, že poctivě trénuješ. Schlaf ein. Ja. Das stimmt. Ja. Ja, 10 Jahre. Ja. Ja, mam jeszcze jeden napad. Je, opatrnie. Ja. Tak. Když ty seš ten TikToker tady. Ja. Meine Damen und Herren, tohle je Patriot. Tohle už dlouho neuvidíte, protože já ho zabiju. Tohle to nemá obdoby ve VcV. Útočí na někoho zezadu? Zdá se mu tohle normální? Mně ne. 25. tohle to skončí. Já jsem zvaný podvraťák. Neutočím zezadu, nekoušu. Ale jestli to tak chce, tak to může být. Vyřídíme si to až v ringu.